Čau, Krychle. Jseš tady sám? Čau, Krychle, co to čteš? Můžu jedno pachtína? Díky. Co to čteš, Krychle? Čau, Jirko. Hele, no čau. To bys nevěřil. Díky. Dal jsem se na vědu. Ty jo. Co to je? Ty jo. Prostě Higgsův bozon. Aha. Už co to veze? No, netuším. Prostě částice, která dala hmotnost. Já ti to přečtu, jo? No dobře. Tak. Poslouchej. Tak. Rozumíš, jo? No, moc ne. Rozumíš? No, bylo to zajímavé, ale... Bozon. No jasně. Hele, dej si pivíčko. Jdu na záchod, za chvíli se vrátím. Dobrý, tak jo. Tak to jo. Kde je sakra? Asi se půjdu podívat, jestli se něco nestalo. Co tady děláš, Krychle? Ty jo, nějaká síla na mě tady táhne z tohohle zrcadla. To vůbec nerozumím. Ukáž. Ty jo, není to antihmota? Co? Kde vidíš? Čekaj. Co tam děláš?